Dělej závodníků. Jo, letíme. Nerob. Ty jsi ženatý? Jo, jsem ženatý. Tak to musíš být šťastný, ne? No, musím. Se něco pokazí, kucí. Ale to do pilu, v klidu, můžete mít. Hej, drahý, pověz tomu synovi, ať si nebere to hloupé děvče. A proč jako? Mě nikdo nevaroval. Dnes jsem překecal svoji manželku, aby jsme si zahráli na sestřičku a pacienta. Dostal jsem termín na září. Ahoj Karle, slyšel jsem, že tě vyhodili z práce. Jo, vyhodili, měl jsem problém s pitím. A co teď děláš? Piju bez problémů. Teď jdete vy dva, ale pohněte. Zlato, na co myslíš? Na pivo. A na mě jako ne? To taky, když mi ho neseš. Opravdu žijí ženatí lidé déle než mladí? Nebo se jim to jenom zdá? Proč jsou svobodní muži hubení a ženatí tlustí? Svobodný dojde domů, koukne se do ledničky, nevidí tam nic nového a jde spát. Ženatý dojde domů, koukne se do postele, nevidí tam nic nového a jde do ledničky. Žena je jako svíčka. Krásně hřeje, hezky voní, ale když na ní zapomeneš, tak ti může podpalit i barák.
Takže my vás tu všechny vítáme. Počasí vypadá krásně, což je dobře. Tak, heslo letošní mládenecké zní ne, není odpověď. Děkujeme za pozornost. Vítejte u každoročních mládeneckých zpráv. Opět je tady Lucka. A Rej, letos se to bohužel moc nestalo. Taková rychlovka na začátek. Těch málo z vás, co chodí na Tatran, si jistě mohli všimnout nově vymalovaných stěn a renovovaných oken. Budeme doufat, že Tatran bude rozvíjet i v jiných směrech. Hasiči omladili výjezdovou jednotku. Konečně mohou zasahovat bez bolesti kolen a achilové. Noví hasiči si na oplatku mohou užívat nedělní obědy na hasičském hřišti a ušetřit za jeho pronájem. Ve Štítíně se ve velkém rekonstruuje. První na řadu přišla modrá tělocvična před minulý rok a letos školní střecha. I když se dělníci snaží, jak jen to jde, práci zdržovalo špatné počasí. Bohužel, když ve Vesenci prší, tak nemůžou vyjet a ve Štítíně střecha stát nebude. Kéž by kola občanů Štětiny zůstávaly na zahradách stejně dlouho jako lešení u školy. Letošní mladenecký ples se dle ohlasu vydařil. Na neštěstí si pořadatelé během losování tomboly spletli druhou výherní cenu za jinou. Kdo byl tak šťastný a našel tuto výhru mezi normálními cenami, se může těšit na romantický večer pro dva s panem Robertem. Obdrželi jsme od mládenců informaci, že zahledli hasičský vůz u Beatky. Na místě už nachystá náš reportér Josef Brada, aby zjistil, co se děje. Nyní situaci popíše v přímém přenosu. Dobrý den, mládenče. Dobrý den. Co tak smutným tónem? Mohl byste se vyjádřit k současné situaci? Začalo to tím, že jsem šel domů z hasiče. A dál? Uviděl jsem hasiče u Beatky a myslel jsem na nejhorší. Při pomyšlení na to, že by moje milovaná hospůdka byla v plamenech, se mi málem zastavilo srdce. A fakt hořela? Ne, při bližším prozkoumání jsem zjistil, že se jedná o hasiče dráždní, tudíž jsem byl zbaven všech starostí. No, tak ještě, že se nic nestalo, protože jak tak znám České dráhy, tak by stejně dodali se zpožděním. Děkuji za rozhovor a předám slovo zpátky do studia. Tímhle se roučí pan Josef Brada. Jste hasiči, co jste dělali,
že jste nám malá tu bejatku skoket nechali. Že jste nám malém tu bejatku shořet nechali. Shořet nechali. I to nádraží. My mladí mladenci, hrozní ulejváci, máme pít vodu. My mladí mladenci, hrozní ulejváci, máme pít vodu. Vodu nepijem, my pijeme rum. Kdo pivečko pije, veselo si žije, za pár jdeme dom. Kdo pivečko pije, veselo si žije, za pár jdeme dom. Jelikož jsme obdrželi předběžné zprávy o tom, že se štítinské rozsvícení vánočního stromku snaží vyrovnat tomu pražskému, bylo zapotřebí nasadit mládence ve své plné síle k přípravě akce. Nyní se náš reporter Alfons Zavě vydal na místo, aby zjistil, jak akce probíhá. Dobrý den, vítá vás tu nových hlaviček na vánočních trzích, abych se zeptal hostů, jak se mi tu líbí. Dobrý den, jak se vám líbí vánoční trhy? Jak se vám líbí aspoň tyhle nové lavičky? Vypadá to, že pán nám tu zmrznul. Ale vzadu vidím stánek s mládenci. Dobrý den, mohl bych jeden punč? Dobrý den, omlouvám se, ale kvůli technickým potížím punč ještě není. Přijdu později. Později? Tak jsem tu. Omlouvám se, ale mezi tím, co jste tady nebyl, se nám podařilo spalit drát od varnice. Tak vypadá to, že dnes už budu bez punče, tak vracím stole do studia zpátky. A teď něco ke Kulaš Festu. Po druhém ročníku uskutečnění této akce můžeme pořadatele pochválit, že se poučili z minulého roku a konečně bylo co jíst. Mimochodem, věděli jste, že gulaš je jediné jídlo, které je lepší, když se na něj čeká? No aspoň letos jsme na něj nečekali zbytečně. Štítina začíná nabízet víc než kdejakékoliv okolní velkoměsto. Co se tu totiž nestalo? Než jen spolek Pecky Bomby měli svůj první ples, který se podle ohlasu velmi povedl, ale také si na naší vesnici našel čas i Michal David. Doufáme, že tento trend bude pokračovat a Štětinu navštíví kdejací krajané. Pošťák Bet má náramný svět. Z rána slunce svítí, právě voní kvítí, pošťák lidem psaní rozváží. Na Štítině, kde spolu svádějí věčný boj o kontrolu dvě konkurenční poštovní přepravní společnosti, posíláme pomalu litujeme, známá také jako PPL a zaplněná schránka známá pod názvem Z-Box společnosti Zasilkovna. Štítina se nachází na odlehlém a blíže neurčeném místě obklopeném hustými lesy a drsným terénem. Již několik měsíců spolu PPL a Zasilkovna soupeří, přičemž každá z nich bojuje o nadvládu a kontrolu nad cennými zákazníky a strategickou polohou dolního konce Štětiny.
Boj o Štětinu je intenzivní a neúprosný. Obě strany neustále hledají nové způsoby, jak získat převahu a porazit svého soupeře. Rozložení Štětiny je pro výsledek konfliktu rozhodující. Štětina je rozdělena na dvě poloviny, horní konec a dolní konec. Vlaková trať, která ji rozděluje, je klíčovou cestou útoku. Protože se předpokládá, že zákazníci horního konce budou spíše využívat pepel než zásilkovnu a naopak. I přes neustále boje zůstává Štětina místem s velkou hodnotou a zásilkovna i pepel jsou odhodlaný zvítězit a zjistit si nárok na cenné zákazníky a strategické zázemí v této odlehlé lokalitě. Vítáme vás u sportovních zpráv se sportákem Halfisem. Tak jdeme rovnou na to. Doslechli jsme se šokující zprávy. Jeden nejmenovaný pán šel se svým pejskem na branžuru a chtěl si dát štamprličku, ale neměl si kde sednout. Naštěstí potkal někoho, kdo šel zrovna okolo. Aha, zdravím, dobré dopo. Ale zdravím. Přišla Žíža, co? Ano, přišla, ale jak vidím, nemám si kde sednout. Nevíte, co se tady stalo? No, tohle tu jsem šel okolo, jako vy. A zahlédl jsem tady 7 trpaslíků. 7 trpaslíků? To jak jako myslíte? No, vypadali jako trpaslíci. A co tedy přesně dělali? No, kluci asi měli velkou přestávku. Protože, jak jsem je viděl, tak se dělali z laviček rampy na ty svoje BMX, nebo jak se tomu nadává. To jsou ale nezbedníci. Kvůli nich si teď nemůžeme vypít štamprličku, aniž by po mě stará řvala. Pojďme se přesunout na mládenecký box. Jste všichni připraveni? Protože právě začíná odveta století. V pravém rohu mládenec Mattia, rychlá půlka Goneloto. Jeho skóre je 349 půlek, 50 piv a žádný brzký odchod domů. Přivítejte ho velkým potleskem, protože právě přichází legenda naší organizace Alpagon v kategorii tvrdý, těžký alkohol za tým Beatka. Nyní obhájce minulého vítězství Adam Abstinent Mayvelder. Jeho skóre 0 půlek, 0 piv a i přesto obhajuje post šampiona. Podaří se mu to? To uvidíte nyní. Tak to je neuvěřitelné. Realizační tým Abstinenta hází ubrus do ringu. Mattia tak ukončuje Adama v prvním kole na TKO. Neboli pro Mattiu takové klasické odpoledne. Tak takovou nakládačku jsme ještě nezažili. Ale jak by řekl náš šampion, alkoholici chlastají první. My se na vás budeme těšit opět u příští odvety století. Zatím nashledanou. A teď něco k fotbalu. Konečně něco vyhráli. Přes den světlo, v noci zatmění. Přes den horko, v noci to ale poteče. Dámy a panové, zachraň se, kdo můžeš. A teď něco rychlého z dopravy. Při cestě z Kravař počítejte se zdržením z důvodu výstavby nového přechodu pro místní vodní drůbež. Došlo k mnoha nehodám a kachní odbory svými demonstracemi zařídili nové přechody.
Tu chci. Počkej si na páteční večer. Áďo, a dřív to nejde. Tak co teďko jde z rána? Jo, to zní fajn. Tak sleduj. Stávat a chlastat, alpák nikdy nespí, do půlnoci vychlastáš a ráno záročeně kocovinu máš. Tak a teď jedna z těch smutnějších zpráv. Někteří opustili naše rody a stali se ženatými, takže poprosil bych, aby přišel na pódium Lukáš Hrusin. Předal nám flašku. Ne? Dobře, tak díky. Tak. Taky, tak. A jako dalšího poprosíme Davida Vlčka. Ondřej Hrbáč, ten už flašku dal, takže tu už chodit nemusí. Tak. Tak a jako každý rok tady máme dražbu o stylové triko s tematikou letošní mládenecké a krásným číslem, ať to jde poznat. Takže abychom se rovnou vrhli na to, číslo je samozřejmě XL, ať to na sebe dostane každý. Takže vyvolávací cena je 200 korun. Filip 800 pro Vlčka. Poprvé. Po druhé. 1000? Slyším 1000 korun. 1000 korun poprvé. 1100 korun poprvé. Po druhé. 1200 poprvé. Po druhé. 1200 poprvé. 200. 1200 poprvé. Po druhé. 1400 poprvé. Po druhé. 1500. To je celkem drahé triko, jo. 1500 poprvé. Po druhé. 1600. No, tak to je zajímavé. 1600 poprvé. Po druhé. 1700. Jako to nevím, jestli jako takhle triko je. Ale jo, je cenné, je raritní, je velmi raritní. Jo, takže 1700 poprvé. 1800. Dobrá. 1800 poprvé. Po druhé. 1900. Slyšel jsem se tam správně, 1900. 1900 poprvé. Po druhé. 2000, tak to nám furt roste tady to číslo, tak uvidíme, jak vysoko se dostaneme. 2000 poprvé, 2001 koruna za mládenecké triko. 2001 koruna poprvé.
2020 korun poprvé, po druhé, nebereme karty, bohužel. 2050 korun. Poprvé, po druhé, 2100 korun českých, poprvé, po druhé, 2150 korun, 2150 korun poprvé, 2200 korun. Myslím si, že když už se ta cena... Dobrá. Jako ta cena je ale už jako celkem mrštěná. Takže bylo to 2200? 2200? 2300. Zrovna takové blbé písmeno, ty, no. 2300 poprvé. 2300 po 2400. 2400 poprvé. 2400 po druhé. 2,5. Dobrá. 2500 poprvé. 2500. Tak za tolik triček, za takové triko, to bych si jako ale koupil jako dost piva, jako nebudu lhát. 2600 poprvé. 2600 po druhé. 2700 poprvé. 2800 poprvé. 2900 poprvé. 2900? 3000? Hejte, já to už nechci. Ty asi nechceš to říct za mě? 3000? 3000 poprvé. 3000 po druhé. A mládenecké triko prodáno za 3000. Tak, můžete si vyzvednout svoji cenu, prosím. Tak, gratuluju vám. Triko koupil Martin Král. Děkujeme. Další rok si můžete koupit znova. Jejda, my jsme tady asi zapomněli, takže máme tady druhé limitované mládenecké triko. Je to taky XL, počkat, tak. Jo, je to XL, takže taky by se do toho mohl každý nasoukat. Takže opět vyvolávací cena 200 korun. 200 korun? Jo? Tak jo. Tak vyvolávací cena 200 korun. Chystá. Kolik? 500? 500 poprvé. 500 po druhé. 600? 600 korun českých poprvé. 700? 700 korun poprvé. 700 korun po druhé. 800 korun. 800 korun českých poprvé. 900? 900 korun českých poprvé. 900 korun českých po druhé.
1500, už se nám to zvedá zase jako u toho milného. Tak, 1500 korun českých poprvé. Je to fakt ale jenom triko. A 1000 korun 500 českých podruhé. Prodáno za 1500 korun českých. Poprosil bych, aby jste si došli pro svoje krásné triko za 1500 korun. Tak, gratuluji vám. Děkuji. Ještě bych poprosil, abyste svoje jméno jako do mikrofonu, triko si vydražil. 1500 korun, Halfar Josef. Gratulujeme. Tak ještě tady máme do dražby takové maličkosti. Máme tady limitované kartičky, poroty. Jsou to takové ty kartičky z Harryho Pottera krásné. Klidně se můžete jít blízka podívat, ale až potom, co si to koupíte. Takže dáváme první kartičky a vyvolovací cena je 100 korun českých. 200 korun českých? 200 korun českých? Čau Martin, jak se máš? Tak jo, chystat 30 korun českých. Poprvé. Chystat 30 korun českých podruhé. 360? 50? Slyšel jsem někoho 350? Tam? Dobrá, tak 350 korun českých poprvé. 350 korun českých podruhé. 400? Dobrá, 400 korun českých poprvé. 400 korun českých podruhé. Prodáno za 400 korun českých. Tak já si tě potom najdu. 400 korun, budu si to pamatovat. Tak a máme tyto druhé kartičky, úplně identické, pokud se nepletu. A zase vyvolávací cena je 100 korun českých. Martine, prosím, ty už se nehlas. Ono to nejde možná z té dálky úplně vidět, ale k těm kartičkám je taková krásná kartička pivu. 200? 200 korun českých? Tak jo. 200 korun českých poprvé? Jde? 300 korun českých? Tak jo. 300 korun českých poprvé? 300 korun českých po druhé? Nebo, kurňa, 330 korun českých poprvé, 330 korun českých podruhé, 400, kde? Tam? 400 korun českých poprvé, 400 korun českých podruhé, prodáno za 400 korun českých.
Kurňa, to máš dost drahé, ale... Děkuji. Tak a to je k naší mládenecké dražbě pro letošní rok vše. A uvidíme se s váma zase za rok. Zatím na viděnou. Jo, a ještě jsem zapomněl dodat, ti, co si koupili tričko, tak má na večerní akci vstup a pivo zadarmo. Zdravím, vítám všechny, mé jméno je Tomáš Levanoha a budu vás provádět dnešním vědomostním pořadem Máme rádi Štětinu. Takže naši zástupci prvního týmu už přicházejí. Přivítejte za tým ženáčů, statkaře 1, statkaře 2 a statkaře 3. A nyní jejich soupeři, mládenci, jmenovitě Ochlasta 1, Ochlasta 2 a Ochlasta 3. No, v zájmu jejich anonymity jsme museli nechat přezdívky, ale to asi nikomu nevadí, jak vidím tady, takže pustíme se rovnou do toho. Začneme všeobecnými otázkami na Štětinu, tak začal bych třeba tady první otázkou. Jmenujte nejznámější štětinskou osobnost. Tyjo, tak z toho mám malou hlavu. V skutku zajímavá úvaha. Zkus něco ženáči. Podle mě to bude všude známý generál Heliodor Pika. Páni, oba dva týmy mají správnou odpověď, tudíž si oba dva týmy připisují bod. Tak, vrhneme se na druhou otázku. Jaká jsou vaše 3 nejoblíbenější místa na Štětině? Ano? Hanka, Beatka a pivovar. V skutku zajímavé. To já si rád zajdu na Tatran. Podívat se na kvalitní fotbalek, pak mě stará vyžene do hrušky na nákup a pak vyzvednu to malého haranta ze školky. Je pěkné, že jste mi skočil do řeči a ještě jste neodpověděl na moji otázku, takže ještě jednou ptal jsem se na vaše 3 nejoblíbenější místa na Štětině, ne na vaši denní rutinu. Tak tedy Tatran, hruška a školka. No dobrá, tak uznáme ženáčům bod, že jo, ano, tak. A přesuneme se na předposlední otázku. Kdo je současný ředitel základní školy? No to bude Danek. Jaký Danek? No přeci Matyášek. Ano, správně. Odkud máte takové znalosti? Kvůli toho haranta chodím každý týden do ředitelny. Ještě, že já takové věci řešit nemusím. Tak to jsou tedy další body pro ženáče. Pojďme tedy tuto část uzavřít poslední otázkou. Kdo byl štětinský starosta v letech 1850 až 2018? Štěpán Poník. Toho znal ještě můj pradědeček. Tak to je v skutku zajímavé. Vypadá to, že v první část vyhrali suverénně ženáči. Možná budou mít mládenci větší štěstí v naší druhé části, hádání písniček pospátku. Tak co, mládenci, poznáte tuto píseň? Kurňa, tak to musím vědět. To jsou jahody. Bych se musel stydět, kdybych tady tohle to nepoznal.
Ano, máte pravdu. Je to přesně ta písnička, která štve každého obyvatele okolí hasičského hřiště při jejím 8. opakování na mládenecké zábavě. Poslala mě moje dívka pro jahody červený. Bez nich se prý nemám vracet, tak tu stojím ztrápený. Když se dívám, co je k sněhu, fouká vítr, pálí mráz. Páni, tak taky herecký výkon. Vy byste si zasloužili Oscara normálně, ale tak děkuji. Rád bych pokračoval v naší soutěži, jestli můžu. Jo, můžu, dobře, děkuji. Tak, a co ženáči? Poznáte, o kterou skladbu se jedná? Tak tohle jsem už někde slyšel. Nebude to náhodou hymna Tatranu? Ano, máte pravdu. Je to hymna místního fotbalového týmu, kterou naspíval známý štětínský zpěvák Tomovič, jedně Plznič Halškič. Tak, přesuneme se do třetí části naší soutěže. Tatran. Super se chystá, má to však márné, porážka jistá. Tak, oba dva týmy si. Tak, oba dva týmy si odneší jeden bod, měli to oba dva týmy správně. Tak, a nyní se přesuneme do třetí části naší soutěže. Jednomu z vás podám tady tuhle láhev z místní likérky, neukážu název, tak. Teď vám, to je úplně jednoduché, vysvětlím pravidla, jo. Položím otázku a když odpovíte nesprávně, pijete, posíláte dál. Avšak když odpovíte správně, tak nepijete a posíláte dál. Pane, co to děláte? Měl jsem žížu, no. Tak za tohle mě fakt dobře neplatí. Nemáme jak soutěžit. No tak musíme se přesunout do naší další části. Slepou mapu. Takže. Prosím, označte mi, kde trávíte páteční večery. To je jasný hasič. A najdete mi ho, prosím, na mapě slepé? Když z něj trefím navalený domů, tak ho znajdu i na slepé mapě. Ano, ano, to je správně. Tak a co takhle, kde začíná tunel do Kravarského zámku? No, já bych rád měl odpověď. No to asi bude Štětínská kaplička. A najdete ji, prosím? Si se tam chodím jenom jednou za rok, ale i tak vím, kde to je. To je dobře. Ukažte, tak? Ukažte. Ano, správně. Tak. A slepou mapu zakončíme posledním místem. Jak se jmenuje hospoda, do které dojde jenom fotbalista s nově vymalovaným vnitřkem, kde se zbavili všeho a všech fotek, co připomínají sport, protože to kazilo atmosféru? To je jasný Tatran. A zvládnete ho najít? Ale kde to je? To fakt nevím. Ukažte. No, kaplička se nachází tak blízko, že jste stejně v toleranci. Tak. A toto celé zakončíme kolem štěstí. Takže, prosím, ženáči mohou začít. Můžete točit. Kolik tam máme? 0. To je mi líto, tak
Nedá se nic dělat, no, tak bohužel ženači si připisují 0 bodů. A jak vidím, tak tady máme asi trošku menší změnu, jak vidím. Tak, to si počím. Tady je to kolo štěstí, které jsem hledal. Ano. Tak, prosím, točte. Sto bodů! To je neuvěřitelné. Vidíme jasně, že mládenci vyhráli. Gratuluji k poctivé výhře. Tak, gratuluji. Poražení, ale gratuluji. Tak. Děkuji všem, že jste se dívali na náš vědomostní pořad Máme rádi Štětinu. Mé jméno je Tomáš Levanoha. Nashledanou. To vidíte. Jo, tam to tady. Ty až komentuješ. Chcete zajít do ten deštník? Co? Chcete zajít do ten deštník? No, těhám to si. Mi vykají a řekli mi dobrý den. Omlouvám se za menší zádrhel. Tak a teď tady máme rozcvičku, takže poprosím mladé, aby přišli dopředu. A Adama, aby taky přišel. Už jdu. Dobře. Tak, co vám dáme jako první? A pořádně. Tak je třeba je trošku zahřát před tím křeslem, Tak ne? zahřejeme je trošku, prosím, tady, tak. Hoši, začneme dřepama. Pojďte. A jde se na to, cvičíme. Jdeme, pojďte všichni. Přichází čas rozcvičky. Procvičíme hlavičky. Po hlavičkách ručičky. Po ručičkách Tak pojďte, kliky. nožičky. Boky, ramena, dlaně, lokty, kolena. Boky, ramena, dlaně, lokty, kolena. Boky, ramena. No, ještě, hoši, ještě. Jedem na ty ruce, jedem. Dal bych třeba kotouli, co, Adame, na chvilku? Není problém, pojďte hoši. Tak a za sebou, kotouli. Do kolečka. No, jedeme. Krásně. Další. Vidíme matné, krásné pohyby. Nehybej. Para kotoul ne, kotoul. Nevyhýbej se. Tak a na nějaké kačery třeba nebo něco dáme ještě? Tak zleva doprava kačery, pojďte. To je pro vás hoši, to se nemusíte mluvit. Pořádně. Tak dáme ještě něco, Adame, nebo co si myslíš? Ještě! Prý stačí. Ještě? Stačí? Ještě? Tak ještě, no. Angličáky, umíte? Kačky ještě. Ne, angličáky. Se trošku nadřel. Jedeme, hoši, jedeme. To je v tělocviku.
No jako to tak vidím, už jsou krásně červení, ale dáme ještě něco? Nebo stačí? Jo? Jo? Tak co ještě dáme, Adame? Tak sudy, no. Sudy ještě, no. Jedem, no. No tak, už si myslím, že to stačí, Adame, co? No, už jsou unavení. Ale než ještě odejdete, prosím, představte se. Tak zdravím, já jsem Ludvík Popek, předám tady slovo dál. Zdravím, já jsem Marek Lefer, všechny vás tady zdravím, miluji vás. Čau, já jsem Jakub Prokša, zdravím vás. Serus, Mik Antonín. Tak, to bylo z dnešní rozcvičky vše a jdeme na to. Tak a teď přichází celoodpolední program Hry, pivo a alkoholické dobrodružství. Harry, jdu do baráku. Počkat, špatný film, jejda. Harry. První díl, Harry, pivo a šuter mládenců. Náš příběh začíná jednoho upršeného dne v malebné vesničce jménem Štítina. V úplně normální rodině Dursleyových. V domu číslo 93 v ulici Ivana Kubince žije pan Dursley, zaměstnanec místní lakovny ISSM. Jeho manželka, místní drbna, společně s jejich synem Dudleym. Tato rodina se však ze všeho nejvíce obává, že by někdo odhalil, že u nich přebývá jeden neobyčejný talent. Harry pivo. Harry, něco si přeji, to je tak krásně to, co jsem si udělal sám. Dáte si někdo štamprličku? Já bych moc rád. No vidíš, já věděl, že tě nějak poznám. Posledně jsem tě tady viděl, když byli ještě škvrně. A i ve stejné hospodě, jenom kolem toho pupku si nějak narostl. To víte, piva dělají krásná těla. A s kým mám tu čest pít, když vyzvete? Jo, promiňte, já jsem Rumius Hefron a něco jsem vám tady donesl, dáreček, trochu jsem jí cestou dochutil. I nápis jsem dělal sám. Všechno nejlepší, Harry. Děkuji moc. Rád si dám s vámi. Ne každý den má malý Harry 11 roků. Co? Tak nalej. Tak jo, tak nalejem, tak. Sednem, tak. A co jste vůbec zač? Správce alkoholu a místní lesů. Však o Beatkových ví snad vše. Vůbec nic? A kde si myslíte, že se to vaši rodiče všude všechno naučili? Co myslíte jako naučili? No, ty jsi alkoholik, Harry. Cože jsem? Alkoholik a vydržíš toho určitě hodně, pokud budeš mít správný trénink. Tak to je skutku zajímavé. Tak tedy, jen Harry. Co?
Už se ti někdy stalo, že se ti jen tak začaly klepat ruce? Zatím ještě ne. Přijde to? No ano, přijde. Drahý Harry Pivo, s potěšením vám oznamujeme, že jste byl přijat na školu alkoholu a kouzel v Beatkovicích. Tak co, jdeš se mnou? Ano, jdu. Předtím, než se Harry vydal s Hefronem do Beatkovic, zbývalo ještě zařídit pár věcí. Napřed s Rumiusem navštívili kouzelnickou banku, kde měl Harry stejně prd, protože jeho otec všechno prochlastal. Pak se vydali koupit na sekeru kouzelnickou hůlku a sovu herbalku. Harry mu tak zbývala už jen cesta do světa alkoholiků, která začínala na štítínském nástupišti 2 3/4. Při cestě do Beatkovic však ve vlaku potkal další mladé alkoholiky. Promiň, máš tu volno? Všude jde narváno. No jistě, přisedni. Já jsem Ron whisky. Já Harry Pivo, těší mě. A ty máš opravdu tu. Jako co tu? Jizvu? No jistě, včera při zábavě jsem se bouchl do hlavy, jak jsem na voleně zapadl pod stůl. To čumím. Dáte si něco, hoši? Ne, díky, mám svoje. Dáme si všechno. To nejsou opravdu... Žábu. Dostal jsem Albuse Bumbála. No, já jich mám asi 5. A počkat, to nejsou opravdu žáby, že? Jako, co to je? Ne, to je jen kouzlo. Hlavní jsou ty karty, co jsou v něm. Aha, tak jo. Hodí. On to už jde. Co? To hodil. Pozor, to je svůla. Neviděli jste tady žábu? Ne. Jeden kluk Nemirov ji tady ztratil. Ne. Už jste dělali nějaká kouzla? Já zatím samozřejmě zkoušela jen pár těch jednodušších. Tak třeba Oculus Reparo. Ty jo. Lepší, ne? Jeminánku. Ty jsi Harry Pivo! Ginova Hermiona, těší mě. A ty jsi? Ron whisky. Těší mě. Měli byste se převést do habitu. Brzy budeme na místě. Harry Pivo! Těžké. Velice těžké. Zvláštní případ. Máš velkou hladinku, to ano. Máš i talent. A máš slinu. Kam tě jen poslat? Ne k abstinentům. K abstinentům? Co jsem ženáč? Máš pravdu. Ať je teda po tvém. Tak tedy k mládencům. Jo. Harry si po přiřazení do koleje mládenců zhluboka oddychnul. Co by jen alkoholik jeho ráže dělal mezi abstinenty. Takhle je nyní obklopen stejnými alkoholiky, jako je on sám. Kromě chlastání ve společenských prostorách ho ale také čeká jeho první vyučovací hodina. Dobrý den. Já jsem Severus Schnaps a vítám vás na mojí vyučovací hodině. V mých hodinách nebudou už vás ty o ženách a ženách samotných. A proto neočekávám, že by mnozí z vás docenili náročnou vědu a přesnou přípravu pálenky. Naopak těch některých vyvolených
Ti, co mají předpoklady, ty mohu naučit. Jak udělat slivovici, orkachovici, hruškovici. Naučit, jak stáčet pivo, zachovat správnou chuť a omámit smysly. Naopak, někteří z vás možná dojeli do Beatkovic vybaveni tak úžasnými schopnostmi, že si myslí, že nemusí vůbec dávat pozor. Pan Pivo, naše nová celebrita skrz alkohol. Povězte mi, pane Pivo, co dostanu, když přidám 4 centilitry Jack Daniels Fire, jablečný džus a citron. Nevím, pane. Dobrá, pane Pivo. Povězte mi, kde byste hledal, kdybych vás požádal, abyste našel Tatran. Nevím, pane. Nevíte? Tak dobrá. Jaký je rozdíl mezi Plzní a Gambrinusem? Nevím, pane. Já to piju bez rozdílu. Smůla. Zjevně sláva není vše, že? Pane Pivo. Druhý díl, Harry Pivo a tajemná Beatka. I když Harry na severu se šnapse neudělal dobrý první dojem a na pivo si tak spolu asi nezajdou, zvládl s pomocí Hermiony dokončit celý ročník. Alkoholik to byl sice mocný, učení mu však nešlo tak dobře od ruky, jako zvedání Krieglu. Harry si však po náročném školním roce mohl odskočit na prázdniny zpátky domů. U sebe v pokoji však potkal nečekaného hosta. Samotný Harry Pivo. Je mi víc ctí vás poznat, pane. A ty jsi kdo? Doby. Degustační skřítek, pane. No, není vhodná doba, abych měl v pokoji degustačního skřítka. To chápu, pane, ale přišel se vám něco důležitého říct. Tak si posaď, popovídáme si u piva. Pivo ne, pane, prosím ne. Promiň, Doby, nechtěl jsem tě čím urazit. Urazit Dobyho? To ne, pane, ale žádných z alkoholiků se mnou nikdy nechtěl pít rovnocenně. No tak to si asi nepotkal moc rovnocenných alkoholiků. To asi jo, pane, ale bych se vrátil k věci. Přinesl jsem vám tady pár papírků z hospody, abych vám ušetřil nemalý účet. Kolik? Sice ho nevidím, ale já ho vidím. Ale nestojí to nic za řeč, jenom počkat 152 čárek za pivo. To ani nestojí za řeč, proč mi to tu vůbec dáváš. Musí se zlepšit, Doby. Po zjištění, že se bude muset Harry v chlastání ještě zlepšit, rozhodl se nelenit a začít ještě před začátkem nového školního roku. Když popíjel lahváče při obědě u Whiskyových doma, ještě nevěděl, jak ten večer dopadne. A ty jsi kdo? Harry, pane. Harry Pivo. Kdy pak jste přijeli? Dnes ráno, večer letěli tvým autem k Harrymu a zpátky. Fakt? Jak letělo? Počkat, co? Jak jako přiletěli? To od vás nebylo správné ani trochu. Ale když už jsi tady, Harry, tak ty víš přece o pivu vše, ne? No, možná trošku jo, pane. Tak jak bys zvážil zdraví člověka, který pije Argus 11? No já si myslím, že není určitě mentálně v pořádku. Tak dík, no. Není zač. A
Používal jsi někdy Letax? Ještě ne, pane. Tak si to vyzkoušíš, Ron ti to ukáže. Do hrušky! To nic, Harry, neměj strach. Jen to musí říct opravdu zřetelně. Dobře, dobře. Na hasič. Co to řekl? Na hasič. No nazdar. Aspoň si užije, když já tam nesmím. V Beatkovicích probíhal každoroční ples. Větší událost než kdy jindy. Nikdo nesměl chybět. Všichni si užívali zábavu, když náhle od toalet zazněl hlasitý zvuk. Harry s Ronem se okamžitě rozhodli, že to musí zkontrolovat. Ty, Rone, vypadá to, že po Uršule zase někdo něco hodil. Co, přišli jste po mého i další petardu? Proč bych po tobě házel další? Ale kdo ví, někdo si myslí, jaká to není legrace někomu ničit věci v koupelně. Ale když to po tobě hodí, tak to proletí tebou, ne? To ano, 50 za prkenkou a 300 za dveře. No dobrá. Alhomora alkohola, nalej půlku hodnu Boha. Tak teď už 3,5 za pisuár. Třetí díl, Harry pivo a věznice ženáčů. Harry ve zlém opouští Dursleyovi poté, co na návštěvu přijde neoblíbená teta Marge. Nemá je kam jít a vystrašen velkým černým psem je Harry vyzvednut záchranným autobusem. Myslíš to vážně? Sirius Baileys utekl z domácnosti. Ano, utekl. Už ho to doma nebavilo. Co si myslíš, že říkáš? Díky nám ženám jste to, co jste. To teda ne. Kvůli vám musíme často chodit do Beatky, abychom to vydrželi. Ron má pravdu, Hermidildo. Harry! Harry! Ty jsi zase úplně odpadl. Co to bylo, ta věc? Co to bylo? Na Harry, dej si půlku. Konfrontace se ženami je vždy vysilující. To je lepší. Byl Moskomor, jeden z ochránců Siriuse Baileyse. Dovolte, omluvte mě, jdu si promluvit se strojvedoucími. Pí a uleví se ti. Harry po návratu do Beatkovic získává od svých přátel Freda a George Whiskyových kouzelný plánek. Když se ho v noci rozhodne tajně vyzkoušet, je u toho přistižen svým starým známým. Ano, tady tak, správně. Tak, jsem správně. Co je to? Plánek, pane. Vážně? Rozložte ho. Nechci. Rozložte ho. No dobrá. Ukaž všechny hospody v okolí. Aha, takže na hasič, co, Harry? Takhle pozdě? To ne, pane. To bych si nedovolil. Tak co tu děláš takhle pozdě sám? Zdravím, doufám, že jdete na pivo. Harry má tady ochlastův plánek.
To přeci spadá do mé odbornosti. Tady si to převezmu a vyvodím z toho jasné následky. Dobrá tedy, pánové. Jak myslíte? Dobrou noc. Dobrou noc, pane profesore. A když už tedy odešel, nezajdem na jedno? No jistě, asi ještě nezavřel. Jdeme. Čtvrtý díl, Harry pivo a ohnivá půlka. Po tomto dni začal Harry s profesorem Lupinem využívat ochlastův plánek stále častěji. Rok se s rokem sešel a ve 4. ročníku byla vyhlášena největší soutěž, které se zúčastnili ti nejlepší alkoholici ze všech škol. Utište se, prosím. Přichází okamžik, na který všichni čekáte. Výběr šampionů. Šampionem za SMS je Ondřej Bedna. Šampionkou za hadičky je Jarka Hotelová. Bejatkovickým šampionem je Lukáš Včelka. Výborně, teď už známe všechny 3 šampiony, ale nakonec se jen jeden zapíše do historie. Jen jeden zvene nad hlavu tuto trofej šampionů, tuto nádobu vítězství, pohár 3 alkoholiků. Počkat. Harry, pivo! Harry, pivo! Ale já jsem nechtěl pivo, já jsem volal tebe. Aha. Ale když už to si, zůstaň tady s nimi a plň s nimi další úkoly. Vaším prvním úkolem měl být souboj s drakem, ale jelikož nám při minulých bojích o pohár 3 alkoholiků již všichni draci vyhynuli, musel jsem vám najít stejně nebezpečnou náhradu. Vaše naštvané manželky. Ale vždyť to jsem přeci já. Já to jako mládenec ještě dlouho řešit nemusím, díky bohu. Kde jsi, drahý? Ondřej Bedna již svůj souboj zvládal včera. A co vy, pane Včelko? Už tě vidím, zlato. Já když si vzpomenu na tu moji, začnou se mi klepat kolena, zrychluje se mi tep. Já tady asi omdlím. Prosím, nedělejte mi to. Co si myslíš, zase budeš pozdě do noci v hospodě? Hned pojď dom. V boji o pohár 3 alkoholiků ale musíte překonat i své největší strachy. Jestli se hned teď nevrátíš domů, tak budeš bez večeře. Tak za to mi nějaký blbý pohár nestojí. Běžím, drahoučku. Tím se nám náš problém vyřešil. Pan Včelka do druhého kola nepostupuje. S ostatními z vás se uvidím zítra u plnění dalšího úkolu. Úkol, ve kterém mohou uspět jen ti nejlepší z vás. Bohužel před začátkem druhého kola musel ze soutěže odstoupit šampion za SMS Ondřej Bedna. Teď je řada na vás ostatních. Ale Harry, pojď si připít se starým přítelem. Rone, víš, že bys neměl každý večer zavírat všechny hospody v okolí, ale tím, že to jsi ty, tak si dám rád s tebou. Tak a co vůbec ty a Hermiona? Jak se to brousí? Myslíš si, že někdo jako já by mohl zbalit tak krásnou, úžasnou, nádhernou, chytrou holku? No, když se tak na tebe podívám, tak máš asi pravdu, no. No co, dáme další? Hele, už je vážně moc hodin a zítra zase nestaneš na hodinu obrany proti kocovině. Ale tím, že to jsi ty, tak asi ještě dáme. Další a potom možná. No tak další bych vybral já asi, chodničkovou, když už půjdeme, ale musíš to vypít až do dna.
Ty jsi na mě vzpomněl a donesl si mi Hefronovu okurkovici? No jistě, pí, uleví se ti. Pane bože, ale, učení tě už nebaví? Ježíš Maria, to jsou slaboši, to nic nevydrží. Tak pojďte, jdeme, pojď. Hermionko, pojď, jdeme domů. Učebnice čeká. Jdeme. Co já se z toho budu štvát? Stejně bys nešla po dobrém. Výborně, vítězkou je tedy paní Hotelová, která mistrně zvládla nejrychleji dostat z hospody svou známou. Ovšem jinak by byl první pan Pivo. Nebýt jeho odhodlání dostat z hospody, kromě pana Whiskyho, i slečnu Ginovou. A proto mu udělujeme druhé místo. Po včerejším tahání svých známých z hospody se Harry a Jarka ocitají na místním hřbitově. Když Harry prochází mezi hroby, narazí na jednom náhrobku na povědomé jméno, kterým není nikdo jiný než Tom Radegast. V tom jsou náhle vyrušeni Petrem Prosekem, který v náručí nese samotného lorda Vodkamorda, který je totálně namol. Nic neříkám. Co to je? Zabij. A taky dobrá. Udělej to teď. Ne. Co to je? Játra abstinentovi, darovány nedobrovolně, plíce nekuřáka, darovány dobrovolně, krev nepřítele, sebraná násilím, Au. a pán zla může zase povstat. Moji hulku, červíčku. Zavolejme přátelé. Vítejte, přátelé. 13 let uběhlo a je to... Přece stojíte přede mnou, jako by to bylo včera. Jsem zklamán. Nikdo z vás mě nehledal, když jsem se z té akce jednoho večera vytratil. Já jsem vás hledal. Jen ze strachu, že bych zase něco rozbil, ne z věrnosti. Ale poslední měsíce si mi byl dost užitečný, červíčku. Harry, málem bych na tebe zapomněl. Seber svou hulku. Bojuj, zvedni. Aha, nemůžeš nic. Avada kedavra. Ej, pojď, jdem. Ne. Jsi měl vzít pohár. Pátý díl, Harry Pivo a mládencův řád. Harry si z tohoto roku bohužel nic nepamatuje, ale dostal mládencův řád a přečte vám ho. Šestý díl, Harry Pivo a mládenec dvojí slívy. Když si chtěl Harry po celém dni chlastání konečně oddychnout, uviděl na posteli dopis od samotného ředitele Albuse Bumbála. Snad nepřišel na to, že jsem na plese rozbil ten pisoár, strachoval se Harry. Když ale dopis otevřel a přečetl si ho,
Spadl mu kámen ze srdce. Bylo to jen obyčejné pozvání na štamprličku, které Harry nemohl odmítnout. Dostal si můj vzkaz. Pojď dál, posaď se, máš žízeň? Jinak bych to ani nechodil, pane. Chlastání tě baví? Ano, baví. Na obsluhu tvoje hladinka udělala dojem. No, myslím si, že mé schopnosti přeceňuje. Určitě? Určitě. A co tvé mimoškolní aktivity? Pane? Všiml jsem si, že trávíš dost času se slečnou Ginovou. To ne, pane. Mně stačí jen alkohol, ale Ron se o ní snaží, ale moc mu to teda nejde. Dobrá tedy, ale dost bylo klábosení. Určitě chceš vědět, proč jsem tě dnes večer zavolal. Odpověď je tady. Tady vidíš mé vzpomínky. V té době jsem ještě chlastal s Lordem Vodkamordem, neboli Tomem Radegastem, jak byl tehdy známý. Tahle půlka obsahuje vzpomínku na den, kdy jsem ho viděl poprvé. Chci, aby se s ní seznámil. Wow. A pane, viděl jste to tehdy? To, že jsem potkal nejnebezpečnějšího alkoholika všech dob? Ne. Kdybych to věděl, tak s ním nechodím chlastat. Po seznámení s Bumbálovými vzpomínkami se Harry musel připravit na nejdůležitější zápas ve Štamprpálu, který ho tento rok čekal. Nadešel totiž okamžik, který měl rozhodnout celou školní Štamprpálovou ligu. Zápas proti ženáčům. Jako vždy vyhrává tým ženáčů a Harry upadá do bezvědomí. Harry po dohrání Štamprpálu, o kterém ani neví, jestli ho vyhrál nebo ne, probouzí se někdy v budoucnu, poté, co se rozhodl jít se zregenerovat na hasič. Po asi 4 hodinách neúspěšného pokusu vstát s alkoholem na sákle země, Harry usoudil, že první krok, který musí udělat, je si vzpomenout na to, jak se vlastně do této situace dostal. Pane Bože, co to je za věc? Co to je tady? Tolik věcí, rozbitých, tolik alkoholu vypitého. To mi hlava nebere. Co jsem to dělal? Víte, co jsem dělal? Taky ne? Ne? Já taky ne. Musím si vzpomenout, ale... musím matně vzpomínám asi. Rone, prosím tě, víš, co jsem dělal? Podívej se na ten nepořádek. Ano, choval se jako absolutní zvíře. Fakt? A co jsem dělal? No tak to nevím, jestli chci teda vědět. Takže prvně si šel za mojí matkou pro psí známky, aby si se nestratil. Ale po cestě si zakopl a málem si udělal další jízvu. No tak to ještě jde. No, ale skončil si na hasiču. Aha, no tak to... No, ale jako další si strestal záchody a vidělo tě plno lidí. Jako vážně? Jo, účet za dveře ti visí na hanbě, stěně hanby na hasičů. Fakt a hodně? No, je to dost.
A sakra. Jediný důvod, proč Harryho nevyhodili z Beatkovic je, že svým řáděním zničil všechny Viteály. Poté, co Harry poprvé za svůj život zažil okno a mnoho teleportů bez použití letaxu, při kterém nevědomě zničil všechny vodka Mordovy Viteály, nadešel konečně čas na jejich nevyhnutelné setkání. V rozbořených Beatkovicích probíhá souboj Harryho a Lorda Voldemorta. Ve všem tom chaosu se Ron, Hermiona a Nemirov snaží zabít hada jménem Naga. Chceš zemřít? Akakadiva kadavora! Žer slimáky! Už jsem ho porazil jsem ho. To je ona. To je ona. A co teď budeš dělat? To ještě netuším. Teď si přece ten nejmocnější alkoholik na světě. Teď už jsem, ale k tomu nepotřebuji tuhle hůlku. Tak, tohle bylo vše. Děkujeme všem za pozornost. Tak, poprosím připravit plachtu a bazének. Tak připrav se už do bazénku, že tam můžeš sednout, tak. Běž se tady bokem, když tak. Voleb si to tam, je to tvoje, jenom tvoje, neboj se toho. Pojď, Enrico, hlídej. Pár minut slávy, užij si to, chlapče. Tak a dáme mu pořádně. Tak, co to vidíme jako prvního, co to máme? Mrkvičky? Tak, dej mu tam ty mrkvičky, tak. Nějaké ty piliny bych ještě asi vzal. Dneska to vypadá na chutný salátek, začínáme mrkvičkami. Zelí, ňami ňam. A co tam vidíme v rohu, nějaké ňamky? Co je to, Vojto? Vojto, co je v tom barelu, prosím tě? Co to tam je? Tak dáme mu to. Co to máme? Už může vylézt. Tak necháme ho, Bobanka. Tak to už můžeš vylézt. Pojď tady na kraj, prosím tě, tady na druhou stranu, tady na kraj, pojď prosím tě. Tak, a druhý půjde kdo? No, tak asi Ludvík, co? Dáme Ludvíka. Tak pojď, Ludvíku, pojď. Tak, co to tam mají dobrého, ukáž? Ty se to jako vůbec nebojím. Dobrý splav. Tak tomu říkám splav, ty bláho. Ty jo, a ještě ty okurky mňam.
Mňam, ty okurky dávají tomu šmrnc? A papričky tady máme, no krásno. Ty bláho, ale asi jsme dali moc blízko. A vidím tady i chutný džus. Tak bude později. Tak, ještě dejte tam něco tomu Ludvíkovi, komputek 2. Dívejte, jak je smutný z toho, že nic nemá, kurňa. Zatím jenom kucka, jako chceme vidět horší reakce. Tak, to stačí, Luďo, pojď, můžeš ven. No, a teď koho, kurňa? No nechci nic říkat, jako jo, ale něco jsem dostal, víš? Máme tu jako asi jasného favorita, který se na to velmi těší, jako. Tak asi to zbude, no, tak Kubo, je to tvoje, no. Tebe máme jako velké očekávání, chlapče, takže pěkně se v tom vyválat a užít si to. Tak džusík. Tak nezakrývej si ty očka. No, to je synek. Jo, dáme do trenek. Dáme do trenek něco, dáme. A ty piliny bych přidal trošku, to tam vůbec nemá na sobě. Piliny, Joši, ještě trošku pilin bych přidal. Dívejte, no, jak mu chutná. No, dobré, Vojti, dobré. Pojď, Kubo, můžeš vylézt. No a Marku, ty jsi byl poslední, no, tak ty si to užiješ nejvíc. Tak, pořádně mu tam dejte. No, kurky, to ne, to je slabé. A mimochodem, nejde jako poslední kvůli toho, že nám tady někdo dal flašku, aby šel poslední. Jo, to podle rozhodování, že jo, samozřejmě. Očko. Tak pořádně, pilinky ještě, máme ještě druhý barel, ne? Pořádně. Sypej to tam, celé ty piliny, Jindro. Sypej to tam, celé na něho, pořádně, jo, to je ono. Krása. A ještě ho dojete tím barem, no, ukaž. To bych si dal na oběd, kurňa. Jak to vidím, z toho by se najedla celá štítinská rodina. Tolik chálek v tom? Ještě, co tam najdete, hoši, pojďte. Oj. Ještě něco máte, nebo to je vše? Vše, no tak Marku, to je vše už, tak můžeš se postavit. Chlapci ze Štětiny, hnoj se potkaj, dělají si psyny. A když jsem já šel na hořísko, viděl jsem to rumovisko. Když jsem já šel okolo, srdečko mě bolelo, oko moje zaplakalo. Když jsem já šel okolo, srdečko čepečkem bije mě válečkem. Vlasy pod čepečkem bije mě válečkem. Kde jsi ty, ožalo?
To jo. Tak, jdeme rovnou na to. Začneme porotou. Jako prvního přivítejte Vojtěcha Dresslera. Jako druhého Jindřicha Šimečka. Jako další David Moravec. Sorry. Víš co, chci? Ne, já půjdu dopředu asi. Další. Jo, ne? Lukáš Majvelder. Jako další Patrik Halfar. Jako další Pavel Sixta. Tak. Teď můj bratr Nikolas Vykyral. Tak. Jako další Matia Gonoleto. Ještě další Jan Mlček. A další Adam Majvalder. Tak, z poroty vše a teďka máme tady dva člověky, kteří nám hodně pomohli při akci a chtěl bych je tady přivolat. A ještě tady, jako první, Danek Kostřica. Tak, jako další Adam Lacek. Tak, jako další Matěj Střílka. A teď ten nejdůležitější Filip Graf. Tak a teď tady máme nové mládence. Jako prvního přivítejte Jakuba Prokšu. Jako dalšího Ludvíka Popka. Jako další Marek Helfert. Tak, a teď jako poslední Tonda Migmetrix. Tohle je aktuální porota, noví mládenci a lidi, kteří nám velmi pomohli a předávám slovo jednomu. Tak já bych chtěl poděkovat Matyáši, takže já řeknu Matyáš, aby vykydal. Matyáš! Vykydal! Matyáš! Vykydal! Matyáš! Vykydal! A teď. Eo. Eo. Eo.
Rozputky ti skleničku poručit, pak se musíš nechat. But from me,